Zavolejte synce i ty kamaráde starý. Až narodím se znova, chcu mít talent tak jak Barry. Vymetat šibenice za té je gigantice. Přes Rožnov dojít na bazaly. Mít také rychlé nohy, že všetci mají smůlu. Ten ušatý pohár vyhrát i v Liverpoolu. Musím se... Já jsem rád, že tady přišli Baníkovci a že nám dali podpisy. Baník je nejlepší a jsem moc rád, že tu přišli dneska. A můj nejlepší hráč je David. Ty vole, to je akcička nadherná. Jsme vždycky nesmírně rádi, pokud sportovci zavítají k nám mezi naší mládež. A obzvlášť, když to jsou hráči a činovníci Baníku Ostrava, protože ten má u nás asi jako v celé Ostravě obrovskou podporu. A držíme palce a doufáme, že ty výsledky budou jenom lepší a lepší. Přeji hodně štěstí. Bo je to fajný pocit, když celá letna čumí, jak nastupuje král, který všecko umí, jak jim dává přes papulu, naše hvězda z Istanbulu, to se každý chachar usmívá. Být borec jak Milan, to musí být fakt pecka, idol pro fotříky, jejich baby a i děcka, a k tému ti pak ještě tleská celá eska sleska a do srdce se zarývá. Když ti stáďák zaspívá Milan Baroš, klička a gol. Ty vole, to je akcička, nadherná ulička. Milan Baroš, padá a fall. A včil všetci na Spartu.